Děkuji, že jste přišli na vlastně již čtvrtý oficiální městský ples, tentokrát na téma květinový. Užijte si ho až do konce, protože téma květin se bude prolínat celým večerem. Prosím, cena, velký anděl, 1 metr dokonce a vyhrává trsová růže, tak prosím, a už tady máme výhrdení, prosím, potlesk pro dámy. Já zkontroluji, ano, trsová růže je vaše a kromě růže tady máte anděla a já vás... My vám samozřejmě gratulujeme. Budete v televizi, usmívejte se. Je to květina frézie. A frézie vyhrává vrtačku Farnet. Tak já nevím, kdo z toho bude nadšený, jestli muž nebo ty. Tak se u vás bude budovat. Tak